Martine, když se natáčí další replay? To je za 14 dní neděle. Za 14 dní neděle, víkend, tak to nepřipadá v úvahu vůbec. Proč? Protože bude Open Beta DL 4 a tam u toho musím být. To dává smysl. Kam uklidíš rodinu? Rodina. Dobře, takže dovolená ještě, to je dobrý nápad, je to na tebe. Primacool uvádí herní pořad Replay. Pohrajeme si s roboty, recenzujeme kontroverzní hru a boomer vybouchne. Zdravíme vás, dámy a pánové, hráči a hráčky, vítejte u pořadu Replay. Dnes pro vás máme hlavní recenzi Atomic Heart. Koukneme taky na Counter-Strike 2.0, Starfield a světe div se, bude i Vietcong. Česká kultovní klasika Vietcong by se na své 20. výročí, které připadá na 26. března letošního roku, měla dočkat HD remasteru. Nejde ale o stylový dárek vývojářů, nýbrž o práci komunitního modera Tomáše Floriana. Ten už nějakou dobu na tomhle projektu pracuje a teď se blíží k jeho dokončení s cílem stihnout právě datum, kdy to všechno začalo. Těšit se máme nejen na vylepšené textury, ale i na nové realističtější zvuky zbraní a přidání postprocesingu pro všechny jazykové verze, včetně češtiny. Jasně, tahle legenda by si sice rozhodně zasloužila víc. Naštěstí další nadšenec pracuje i na remakeu. Sice jenom tutoriálu, ale i to se počítá. Zvětšit z těhle kmenů jednotky CIDG byl výborný nápad. Fanoušci střílečky Counter-Strike Global Offensive rozjeli na internetu velkou akci. Jen není protiteroristická, ale pátrací. V nových ovladačích pro grafické karty společnosti Nvidia se totiž objevil odkaz na dlouho spekulovanou novou verzi hry využívající Source Engine 2. O několik dnů později se pak objevila zaručená informace, že si ji už potají testovali někteří slavní profesionální hráči a vyjde už 1. dubna. Jasně, zní to trochu jako velice propracovaný aprílový žertík. O nové verzi CSka se už ale spekuluje pěkně dlouho a podobnou transformací už před nějakou dobou prošla druhá Dota, ve které se záhy náznaky poukazující na existenci Global Offensive 2 objevily taky. Snad to není jen planý poplach a bomba byla skutečně umístěna. Starfield se odkládá, ale nezoufejte, konečně má totiž nové přesné datum vydání, o kterém nás v novém traileru ujišťuje sám veliký Todd, takže to tentokrát zaručeně vyjde. I kdyby nad studiem zuřil hurikán, hráči do vesmíru toho 6. září poletí, i kdyby na testry nebylo. Původně se mělo startovat loni 11. listopadu, 10 let od vydání Skyrimu, a ze hry jsme toho pořád moc neviděli. Naděje ale ve velké ohnivé kouli umírá poslední. Naše myšlenky se upírají k hráčům s předobjednávkami, jejich oběť nebude nikdy zapomenuta. Ale teď vážně. Draci letající pospátku byli super, vesmírné lodě dělající to samé by mohly být taky. Když už se máme dneska vydat do té robotické utopie, kde soudruzi konečně ukázali kapitalistům, jak se to nemá dělat, neuškodí si udělat opakovací kurz z robotiky. V průběhu videoherní historie jsme měli co dočinění s takovým množstvím povládě nad světem toužícího železa, až nás překvapuje, že se někdo vůbec odvážil vyrobit chytrý vysavač, natož na robotického psa přimontovat cokoliv silnějšího než kapslíkovku. Ale tak budiš, nějak se lidstvo zničit musí a takhle po nás aspoň zůstane inteligentnější forma života, aby zdědila Zemi. A když už jsme u těch dědických práv na matičku Zemi, tak takový restart by nemusel být úplně marná věc, obzvláště kdyby to znamenalo návrat dinosaurů a dalších vyhynulých druhů. No co? Každý má rád dinosaury a ty robotičtí jsou nejvíc cool. I když obří mechanická kobra těsně dotahuje. Soak up the sun.
Budoucnost naštěstí není vždycky jenom stylově pochromovaná a za všech okolností dokonale vyleštěná nebo plná panensky neposkvrněné přírody a neoholených krásek. Občas je i bílá a slibuje vám dort. Co na plat? Stejně tu prolhanou mrchu všichni zbožňujeme. Jo a její pokusné králíky taky, i když nás připravili o práci a od té doby ani jednou nezavolali. A tenhle robotek by ani volat nemusel. Fakt ne. Ani zastřelit nejde. Věřte nám, zkoušeli jsme to. Mockrát. Naštěstí má jednu fatální slabinu. Možná by se mohl něco přiučit od skutečné legendy. Ta si vždycky cestu najde a ještě přitom zvládne pozbírat pár fragů. A když už je řeč o sbírání skalpu, tak do těhle mířidel se fakt dostat nechcete. A to ani po jejich rýborku. Kde jsou ty časy bez mikrotransakcí a skinu za 20 éček? Jo, nostalgie. Nejlepší matroš videoherního průmyslu. Kde jsme to byli? Jasně milé a přátelské mechanické formy života. Tady se to trochu pere. A vlastně ani pořádně nevíte, komu byste měli fandit. Krásná androidka vám to ale při lezení po žebříku hodně rychle objasní. Pokud ovšem scháníte nějakého mládeži přístupného kamaráda, tak tady ho dostanete rovnou i s domácím mazlíčkem. A to se vyplatí. Will Ratchet and Clank join the search team? Clank and I talked about it and we both decided it's time to go back to the way things were, you know? Náš nejoblíbenější kamarád do ocelového deště, ale starý dobrý titán. Když je zkrátka do tuhého, nejlepší je mít po boku 7-metrovou, 28-tunovou, plně autonomní mašinu s velkým kulometem. Jo a už žádné problémy s parkováním. To nic netrumfne. KO kill all your opponents, but you can't kill alive, because they stay alive. Česká hvězda porazila Enterprise. První letošní regionální bitva o titul VCL East měla z poloviny české zastoupení. Na jedné straně Enterprise s jednou zahraniční posilou, na té druhé evropský mis s 18-letým Ondřejem Monstrem Petru. Vítěz ale mohl být jen jeden, svou dominanci v regionální lize potvrdila mladá česká hvězda. Accent ve finálové BO5 série nestratili ani jednu mapu. Mladý ostrostřelec Monster byl vyhlášen nejlepším hráčem soutěže. Justýna Týnka Ducká má za sebou premiéru v elitní ženské lize ESL Impact. Spolu se slovenskou střelkyní Leou Xiao Vagovou a dalšími třemi kolegyněmi vyzvala úřadující mistrně světa Nigma Galaxy a dámskou sestavu Astralis. Z obou zápasů vyšlo československé duo bez bodů. Tým MVP ale čekají další tři utkání. Postupové šance na sezónní finále jsou minimální. Pro českou hráčku jde ale o obrovsky cennou zkušenost. A teď něco pro fanoušky virtuálního fotbalu. V dubnu startuje jarní split turné Puma eFootball. Po úspěšné zimní premiéře se chystá pokračování soutěže v této free-to-play hře od Konami, nástupci legendárního Pro Eva. Přihlásit se může kdokoliv, a to díky oficiální podpoře cross-platform. Kvalifikace se koná v sobotu 25. března v Praze. Celá soutěž začíná 4. dubna a vyvrcholí velkým finálem v červnu. Ti nejlepší si zahrají o zajímavé ceny a prize money. Registrovat se můžete přes oficiální Facebook stránku Pro eSport. Michale, my už tady máme rozehraných teda 7 divů světa. Já se tady nestíhám vůbec divit, co vlastně děláme, jak se to teda hraje a co budeme dělat, protože už teda rozdali jsme si karty, máme tady tohleto první kolo, tohle je teda Forex. Přesná, je to tak? To je to, kde řešíme suroviny a bojování a tak dále. Co mě o to řekneš dál, aby jsme mohli teda jako hrát? Tak 7 divů světa je, řekněme, taková malá městská karetní budovatelská strategie. Mohli bychom to tak asi jako nazvat. Každý hráč se stará vlastně o nějaký svoje město,
který postupně rozvíjí. Co bych chtěl říct ještě jakoby na úvod, Sedm divů světa není jako žádná novinka. Je to jedna z nejklasičtějších prostě her, moderních deskových her. Je to dokonce celosvětově nejoceňovanější hra všech dob. To znamená, že celosvětově dostala úplně nejvíc ocenění hra roku, ať všechno francouzská, severská, německá. Takže tohle je skutečně jako hra, která by neměla chybět pomalu v žádný jako deskoherní sbírce, vyšlo k ní spoustu rozšíření. A pokud se nám to nebude líbit, tak jsme proti v podstatě. A to bych nikdy neřekl tak. Ale jo. A je taky fajn říct, že vlastně teďka v únoru k ní vyšlo i v češtině rozšíření, se kterým já s vám to tady nechtěl tady jako komplikovat, ale jenom bych doplnil tu informaci. A v té hře se hraje systémem takzvaného draftu, to znamená, máme tady karty, ty se rozdělí na tři věky, takhle podle zadních stran. První věk už jsme si odehráli, pak tady máme druhý věk a třetí věk. V každém tom věku hráči dostanou do ruky 7 karet, vždycky se na ně podívají, jednu si vyberou a podle nějakých specifických pravidel vykládají ty karty do toho svého města a pak je posílají vlastně hráčům, ať už po pravici nebo po levici, to záleží na tom, jaký se hraje ten věk. Jo, každá ta karta má nějaký efekt, nějaký vlastně jako přínos pro ty hráče, ale zároveň ty karty mají i cenu. To znamená, já během té hry se snažím připravit si to svoje město tak, abych mohl vykládat dražší a dražší karty a efektivnější a třeba s vítěznýma bodama. Těch karet je několik typů, jsou tam nějaký základní suroviny, kámen, dřevo, cihly, ruda, papír, pak jsou nějaký vědecký karty, které se snažíme dávat do nějakých větších setů, aby jsme nasbírali co nejvíc vítězných bodů. Pak jsou tam váleční karty, tam vlastně na konci každého toho věku si hráči poměřujou symboly štítů na těch kartách, kdo má víc, tak získává vítězný body, ten poražený, ten dostává záporný body. A potom jsou tam, už tady vykládal, nějaký obchodní karty, které třeba slevňují nákup karet od protihráčů, protože to s tím se dá taky pracovat. A potom takhle modrý karty, které přímo přinášejí vítězný body, to jsou různý, já nevím, divadla a lázně a takovýhle podobný typ budov. A to je v kostce vlastně všechno. Je tam něco, co jako špatného na té hře? Je tam nějaký jako negativum? Je tam něco, co no, hele, se snaží vlastně, nějakým způsobem opravit? Vlastně která je takhle celosvětové populární oceňovaná, tam se jako blbě hledají nějaký jako to fakt jako hnídy spíš. Za mě třeba na to, že to je konkrétní hra, kterou potřebuješ prostě ty karty točit, tak jsou ty, trošky, ty karty trošku jako měkký. No, jakože chtělo by to asi obaly. Ale jinak třeba já osobně mám hrozně rád a asi tam není moc co. Tak jo, mezi díky. A děkuji za pozvání. Someday you'll return. To prej teďka jako vyšlo, ale co já vím, tak to je asi tak 3 roky starý, ne? Přesně tak, ale ono to vyšlo teďka na konzole a dostalo to tak jako remaster, Bohemka Interactive, tak ta si to vzala pod křídla, teďka pomohla zafinancovat vlastně ten český projekt a došlo k nějakým úpravám, hlavně se odstraňuje, nebo částečně se odstraňuje nějaký jako nudný chodící pasáže v tom lese a dostalo to nějaký jako facelift a tak, takže máme teďka 10 hodin, tomu dáv a dohraješ to a je to docela dobré a jak jsem zmínil, tak jde to na konzole zcela poprvé, takže mrkněte na to. What's going on? The police just called. They canceled the search. Český psychologický horor Someday You Will Return si nemohl vybrat lepší název. Nakonec se totiž skutečně vrátil s Direct Cut edicí, na které vývojáři potají spolupracovali s českou Bohemkou. Nejde přitom jenom o vyleštěné vydání při příležitosti příchodu hry na konzole PlayStation, nýbrž o kompletní revizi. Změn se tu dočkaly některé mechaniky i celé pasáže tak, aby všechno působilo plynulejším dojmem. Jo, pokud už původní PC verzi máte, upgrade na novou je zdarma. Does she look like me? Multiplayerová část Halo Infinite se po řadě odkladů a minimálně jednom konstatování klinické smrti konečně dočkala své třetí sezóny s označením Echoes Within. Ta nabídne 3 nové mapy, stejně jako nové zbraně a speciální vybavení. Kdo by potřeboval kouřovou clonu, když může mít holografickou, že? A samozřejmě nový Battle Pass. No, to kdybyste chtěli Microsoftu přispět na nové jachty. Attention all qualified customers of the colonies. Svého času celkem povedené sci-fi RPG Outer Worlds dostalo next-gen upgrade jménem Spacer Choice Edition a nedopadlo to úplně dobře. Better speed.
Je pod ním totiž podepsané studio Virtuos, které dřív zmršilo i PC port Horizon Zero Dawn. Tenkrát museli zasáhnout sami vývojáři. Kdo hru dostane do použitelného stavu tentokrát, ale zatím není jasné. Pokud jsou vám vaše peníze milé, téhle hře se minimálně zatím raději vyhněte obloukem. Now, because we spent our entire budget on it, back to the song. Nintendo v rámci svého předplatného vypustilo Metroid Fusion. Běží sice jenom jako emulace na virtuální konzoli a nejde o plnohodnotný remaster ani remake. Pořád je to ale možnost opět si zahrát jeden z nejlepších dílů téhle série a dokázat nevěřícím, že silné videoherní ženské hrdinky skutečně existují. Tento pořad sponzorují herní monitory řady Samsung Odyssey pro maximální zážitek z hry. Samsung. A myslíš si, že boomer dneska udělá boom? Boomer dneska udělá boom, Suchoš Prej bude hrát Keep Talking, no bude expose. Mrkněte na to. Vítejte v části Boomer Gamingu s Michalem Suchánkem. Ahoj. Víš, co tě dneska čeká, Michale? Nevím, ale jako tuším, že zase něco chystáte. Dneska to bude bombová akce, protože budeš zneškodňovat bomby. Já tady mám manuál. Čekaj. Jaký manuál? Tam manuál nezneškodnění ty bomby. Kam jsi to dal? Takový papír, štos. Že to ono to asi bude vedle. Vele, já myslím, že už jsem součást nějakého plánu teďka. Mě fakt donutěj, k***a, že tady budu si hrát na nějakýho pyrotechniku. Slyším tě. Nemáš tam před sebou náhodou nějakou krabičku? Mám tady jednu krabičku a tady mám v monitoru krabičku. Tak mě zajímá ta krabička v monitoru, co ti tam ukazuje? Ukazuje, že utíká čas. Ty, ono už je to zapnutý, aha, dobře, co tam vidíš? Tam jsou různý moduly, ne? Že by bylo lepší, kdyby si se šel podívat. Já se nesmím jít podívat, mě to zakázali. Nemáš tam třeba, já nevím, nějaký dráty třeba? Mám. Jak ty dráty vypadají? Kolik jich tam je? Je jich tady 5. Koukni se na ty dráty, máš tam 5 drátů. Je poslední drát černý? Je tady drát 6, splet jsem se. Těch drátů je 6? Bohužel. Představ si takovouhle debatu těch je... Tak v tom případě přestřihni 4. drát. Ty máš nějaký manuál? Vždyť jsem pro něj odešel, to byl hlavní důvod, proč jsme se rozdělili. Já jsem přestřihl 2 na jednou. Jak jsi mohl přestřihnout 2 na jednou? Jsem nervózní, klepou se mi ruce. Ty vole, tady běží strašně rychle ten čas. Jak jsi na tom s časem? Jestli na tom hodně blbě. Cože? Co? Tak ale k čemu máš ten manuál do pr***? Tady se já píše poklikni a modli se ke svému bohu. Zčernalo to. Vybuch si. Chtěl se zpomodlit. Je, bomba vybuchla. Ale je tady znovu takový ten kufřík, ta bednička. Super, co na té bedničce vidíš? To mi vždycky říkala máma, prosím tě, co na té bedničce vidíš? Že se s ní furtáš. No, na té bedničce vidím, takhle dole je, takhle v levém spodním rohu je ubíhající čas, nad ním je krabička s drátama. Uprostřed jsou takové dva hnědé čtverce a vpravo je klávesnice a nad ní je tlačítko. Dobrá, tak v tom případě zmáčni jako první euro. Euro zmáčnu to 26 řin. Opět, teďka to takový to nedokončený kolečko. Dělej. Potom tam máš co? Obracený otazník a co ještě? Takový háčko, kliky hák, H. Kliky hák, H a potom takové otazník. Ty vole, dobré, je to celé zelené, ale čas běží. Super. A teďka tam máš jedno tlačítko, ne? Nemám. Bomba vybuchla. Počkat, vybuchli jsme teda, nebo ne? Vybouchli, už to jede znova. 4 minuty, 50 vteřin. To prčit. Dobře, tak rychle, pojďme na dráty zase. Kolik tam máš drátů, hodem. 3 dráty. Sestřihni poslední drát. Přetržen. V
vpravo nahoře je hvězda. Vlevo dole je něco jako ruský ž, nebo ch. Takový divnej stan je vpravo. Cože? Jako takový stan s malinkým komínkem a vohnutou nožičkou. Myslíš lambdu? Co? Jo, mám to! Dobrý, hele, tak začni. Ž, R, lambda, hvězdička. Já nevím, co je živo. Že jsi říkal, že to je nějaký ruský ž? Jo, dobře, tak jo. Dobře. No co dál, mám ruský ž. Teďka R-ko, potom lambda, potom hvězdička. Dobré to je. Yes, yes! Tak pojďme na to tlačítko, rychle. Co, jak vypadá? Co tam máš napsaný? Pustit! Jako má barvu? Bílou. Car do prdele. Ne! Ne! Slyším nervozitu z centrály. Běž si prohlídat bombu. Podívej se zase na ty indikátory. Jestli tam budeš mít napsáno car a bude to mít u sebe... Je to osvícený car, je rozsvícený. Prdele. Přesně! Kurky car, ty vole. Tady není car. Víš co, zkus ho prostě podržet a ukaž mi, řekni ten barvu proužku. Červený proužek. OK. Jakmile uvidíš na odpočtu jedničku, můžeš to pustit. Já jsem to pustil. První bomba zneškodněno. Já! Ale ty vole, vy jste na mě řvali, vole, pusta! Оправдается, увидишь. Больше я Дмитрий Сергеевич не подведу. Jak vypadá západní utopistická společnost požraná sama sebou, nám ukázala města Rapture a Columbia. A jelikož na východě chodí pozdě, ale přeci je tu Atomic Heart, aby nám předvedl, jak se buduje lepší socialismus pod stínem srpu a kladiva. Že dojdou Ivani ke stejnému závěru jako kolegové za velkou louží, vůbec nevadí. Cesta je přeci důležitější než cíl. Ještě než se na ní vydáte, poznejte zařízení 3826, které je technologickou baštou Sovětského svazu. Poté, co vavříny vítězství z druhé světové války putovaly do Kremlu, stal se asijský moloch mekou rozvoje, vědy a robotiky. Tedy alespoň na povrchu, kde se snoubí antická velikost s přesvědčením o vlastní dokonalosti. Jenže o pár kilometrů hlouběji bují revoluce, na jejímž konci není člověk na seznamu přeživších. Ještě, že na místo přijíždí agent s označením P3, aby lokomotivu budoucnosti poslal na tu správnou kolej. Buďte v klidu, hra není žádnou oslavou komunismu ani pomníkem doby minulé. Naopak je tvrdou satirou plnou ironie a narážek na dobu, kdy si velký medvěd myslel, že jeho zuby a drápy zastraší celý svět. Příběh si dělá šouvky z ruské nabubřelosti a okatě vyzdvihuje neschopnost vedenou sobectvím. K tomu přidává rýpání do globálních problémů moderních technologií a tak vzniká až pohádkový kontrast mezi zaostalým myšlením a nedozírnými možnostmi strojírenské výroby. Škoda, že ústřední postava a jeho parťák z řad umělé inteligence patří mezi to nejslabší z fiktivního světa. Klidně by je mohl vzít jas a vůbec by tu nechyběli. Co by naopak chybělo, je hratelnost. V designově vypiplaných kulisách se děje pořád něco nového. Hratelnost opisuje od těch nejlepších žánrových zástupců a několik hodin v kuse sype nové protivníky, úkoly, lokace a hádanky. Než si zvyknete na jeden prvek, přichází další a žene vás kupředu. Je to fajn, ale je toho skutečně až příliš. Občas bychom se rádi zastavili, nadechli a nasáli úžasnou atmosféru. Jenže to nejde, protože roboti jsou všude a je téměř nemožné se jich zbavit. Co je však horší, že Atomic Heart nikdy nenastaví vlastní skutečnou tvář. Vždy je to jenom inspirace něčím nebo podsta onomu. Opravdovým problémem je ale soubojový systém a jeho přehnané zaměření na boje zblízka. Hra má víc munice než Texasan v kůlně a přesto vás doslova nutí do seker a mačet.
Houpavé animace boje a rychlé pohyby androidů způsobují nejenom epilepsii, ale také chuť nechat Sovětský svaz padnout na tlamu i se slavným symbolem propagandy. Gunplay běžných zbraní se ovšem celkem povedl a spolu se speciálními dovednostmi dokáže udržet daleko i větší přesilu. Studio Mantfish si naložilo na bedra celý Sovětský svaz a během pár hodin ho rozebralo do posledního šroubku. Za což mu náleží pochvala, protože zvládlo ukočírovat divoký mix žánru, myšlenek a akce. Škoda, že už tu všechno z toho bylo a většinou i lépe. Ubrat na přeplácanosti a přidat na optimalizaci? Bylo by čekání na nový Bioshock a Fallout mnohem lepší. Tento týden soutěžíme o 3 sety klávesnice a myš od Connected. Tak to je docela super, ne? Můžeš zahrát třeba asynchronně muťák v Heroes 3 sám se sebou. Ne, to je jako pro 3 výherce. A nuda. Dnes hrajeme o 3 sady od našeho partnera Connected, který dělá kvalitní dostupné herní příslušenství. Třem z vás přistane domů herní klávesnice Neo a profesionální bezdrátová gamingová myš GG Series Edition s tichými tlačítky, bočním rollerem a s precizním optickým senzorem Pixar. A jaká je otázka pro tento díl? Autoři hry Atomic Heart dodělali hru na... Pokud chcete vyhrát, pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že na Krymu. A pokud na Krétě, pošlete SMS ve tvaru RE mezera B. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Zasláním SMS podpoříte autory tohoto pořadu. Soutěžit online můžou členové na našem YouTube. A pokud aspoň v jednom týdnu správně odpovíte na týdenní otázku, automaticky soutěžíte o herní monitor Samsung. 27-palcový Odyssey, rozlišení 2560 na 1440, 1 milisekunda odezva a 240-hercový displej. Všechny tyto parametry staví tento zaoblený kousek do nejvyššího levelu jak pro e-sport, tak pro konzolové hraní. Dneska již končíme, ale příští týden se můžete těšit na skladatele Kingdom Come Deliverance. Jan Valta, že se mějte krásně a hrajte s námi. When it click, click, do, try to set it, set it, set it, set it, run, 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 run.